Tak na Lucembursku máme za sebou mistrovství Evropy juniorů a dneska závodil Matěj Jurka v kategorii do 105 kg. Matěj, tě tady zdravím. Čau. A mohl bys nám prosím tě zhodnotit tvoji přípravu, jak ti to šlo a tak dále? Tak moje příprava byla relativně dobrá, akorát na začátku přípravy jsem si natrhl křížový vaz v koleni, takže to byl takový malý problém, pak trošku problémy jako s bolestí rukou, ale overall příprava šla celkem dobře. Jediné, co nevyšlo úplně podle plánu v přípravě, tak byly mrtvý tahy. Křížový vaz, to zní teda dramaticky, ale mi se to povedlo zaléčit, tak jako v pohodě. OK, dostaneme se k závodu a mohl bys nám prostě zhodnotit tvůj dřep? Tak dřep dneska byl v pohodě, zapsal jsem si 317,5 kg, což bylo nějakých 30, 32,5 kg závodní PR-ko. V plánu bylo teda dát určitě víc, ale se dřepama jsem spokojený. OK, co benče? Benče byl dneska dramatický, tam jsme zapsali až na třetí pokus, takže jsem zapsal 200 kg. Dneska mi nějak nesedl dres, celkově ty benče už od rozcvičovny byly takový nic moc, ale samozřejmě jsem spokojený, že jsem hlavně zapsal a nevypadl. Jo, to jsem vám naše divil, to máš pravdu. A co mrtvoli? Mrtvoly byly v celku fajn. Snížili jsme teda základ po tom benchi, který úplně nešel. Teď jsem založil 200 pade, pak jsem šel 267,5, což jsem zároveň i zapsal vlastně jako nejvíc dneska. Potom jsem šel 282 pro 800 total. To úplně nevyšlo, protože jsem se dobře nesrovnal, ale i tak mrtvoly jsem si užil. Už to bylo takový v pohodě, díky tomu, že jsem měl zapsaný ty benche a dřepy. 800 bylo blízko, tak snad příště. A jak si to dopadl celkově? Celkově jsem dneska skončil na druhém místě. Mám vlastně i všechny malé medaile až na mrtvolu. Druhý, na mrtvolu jsem byl třetí. Takže overall závod v pohodě, nevypadl jsem spokojený. To bylo fajn. A co bys chtěl dát do další závody? Další závody mě čeká Extraliga družstev Equip a potom pravděpodobně mistrovství světa juniorů na Maltě, ale to ještě takový otevřený. OK. Dobře, chtěl bys někomu poděkovat v té přípravě? Určitě. Chtěl bych poděkovat svému trenérovi Ondrovi Šípovi, celému té Svitavi za pomoc v přípravě a tobě za handling na závodech a samozřejmě rodině a kamarádům za podporu. Tak jo, díky. Díky.